Bože, tady je zase bordel, kdo to udělal? Kde mám ty svý děti? Kde jsou ty děti? Pojďte to uklidit, pojďte pomoct matce. Mazejte. Haló? A kde je ten manžel zase? Šup? Ježíš, tady se všude válej hračky. No. Já, stará, nemocná. Klouby mě bolej. Co bulíš? Co ti co udělal? Já jsem tak nemocný, mám hlad a nudím se. Ty jsi nemocný, já jsem nemocná. Ukáž, stalo, jak to tě bolí? Já nevidím. Ty nevidíš. Aha, chudáku. S čím si chceš hrát? No, já ti dám jídlo. Děkuji. Tak ahoj, rodino. Já jdu nazbírat nový dřevo tam, do lesa. No to si ze mě děláš snad legraci, musíš mi tady pomáhat, kam půjdeš, jak dlouho budeš venku? To nevím, jak dlouho. Jak dlouho? Co to znamená? Vrátíš se do večera? Ne, a chodče. No tak to ani náhodou, já ti nikam nepustím. Budeš doma s náma, musíš se o nás starat. Ne. No to neexistuje. Já půjdu. No tak si běž, my si tady ve sebe poradíme. Můžem klidně. A už je tak dlouho. Tak unavenej. Já se tady lehnu. To se taky lehnu. Kde to jsem? Proč jsme tady? Co tady děláme? Můžete mi to vysvětlit? Nic nevím. Co to tady je za člověka? Co, proč jsme se tu zjevili? Anděli. No, tak. Ty. Tak, co děláme u sítaře? Proč jsme tu? Přines obrázek paní Marie. Přeje se tomu. A k žálu. Já jsem žádný takový ptání jeho neslyšel. Kdy ti to jde? Tak jo. Tak my zase jdem. To byl ale divnej sen. A musím jít do Žita vykoupit sošku paní Marie. Kam jdeš? Stůj! Co tady děláš? To je náš les. Ty nám tady dáš dřevo. Chceš krást dřevo. Ukaž, ty to máš dřevo botím. Prošetře ho. Vrať nám to dřevo. Ne, já to vysvětlím. My jsme tady místní pánové. To by nás teda zajímalo, co tady chodíš? Ne, já jsem šel hledat dřevo a usnul jsem. Ale... Ty jsi byl krás naše dřevo. Já jsem usnul a zjevily se mi dva anděle. Musím jít koupit sošku Marie do Žitavy. Já mu nevěřím ani slovo. To je ale zajímavý. Anděle říká, že jsem se zjevil. Počkej, lži nám. Počkej, to když se mu opravdu zjevili anděle. On nám lže tady. Proč jste nám tady lže? Řekni pravdu, na kolera. Je to pravda, je jo, to pravda. Ano. Já mu nevěřím. On si nás tady v anděle. Tady z nás dělá blázny. Proč nám jako chceš dát tu sošku, nebo proč, jako co? Tam jej. My to dej nám sošku. Já ji nemám. Já potřebuji peníze. Vymlouvá se. Peníze. Ty ani nemáš peníze. Ne. Takže nám tady dáš dřevo, sošky nám tady bereš z lesa a ještě bys chtěl peníze od nás, jo? Já mám peněz dost, ale ode mě nic neudí, už takovým báchorkám nevěřím prostě. Ale hele, počkej, uklidně se, co když je to opravdu pravda? Je to úplná blbost, anděle nemůžou bejt. Pro sošku takovou výmluvu jsem ještě neslyšel. Pane bože! Hele, ty mu to... Mě to, hele, jako nezlob se, mně to připadá prostě důvěryhodný, dělej si co chceš, já mám svoje peníze.
Já mám víc peněz než ty, ale jako jemu je dávat nebudu. Ty máš víc peněz než já, jo? Samozřejmě. Teda podíval, kolik máš peněz? Měšec. Taky měšec. Tak to máme stejně. Hele, sítaři. Se sítaři, ne? Nedávej. Teď on nás tady tahá za nos. Dám ti jednu minci, jeden zlaťák, to stačí, ne? A chci vidět tu sošku. Opovaž se přijít s něčím jiným. A kdo pak má teď peněz víc? Tak nashledanou. A už se tady neukazuj! A ať se vám to podaří. Jo. Takže jde někam ohačí. Hele, já tady budu mít sošku v lese. Ty budeš mít kulový. Já mám dřevo a mám o zlaťák víc než ty. Cože? Jenom kamení? To je úplně zbytečný, co se s tím stalo? A pak děláš, že máš peníze, když tam máš jenom šutry. Ne, moje peníze! Moje peníze! Bože, omlouvám se, že jsem ti nevěřil, že existuješ. Ne, měl jsem mu taky dát peníze, abych byl bohatý. Teď vidíš, mám místo vidíš. Všech peněz kamení. Teď se ti to vymstilo. Ne, ne, bože, nože, bože, bože. Ale zloduch, ten tvůj otec nás tady zase nechal. Má vařit večeři. Je tady zima, musí nám zatopit. Nebreč, to bude dobrý. Snad se vrátí, Bůh ví, s kým se sice loudá, ale nějak to vyřešíme. Já tady asi umřu dřív, než se vrátí, ale to nevadí. Když tak tam jsou zbytky nějaký, tak si to vem. Bude dobrý. Jo, už jsem se vrátil. No, to je dost. Kde jsi byl, prosím tě? Usnul jsem na cestě a zdal se mi fakt divnej sen. Zdělili se mi dva anděle. A řekli, že jsem měl koupit panenku Marii. A dát na ten stůl. Prosím tě, podpoř mě. A už nemůžu ani stát. Co máte jsem tam říkal? Máte tam já ti nevěřím ani slovo. Máte já někam půjdu, ne? Jo, já se sotva držím na nohou a mám někam jít. Uzdravíte se. Já se uzdravím, takovýhle báchorky si nech pro někoho jinýho. A už tady lehnu jenom do postele a nikam nejdu. Věřte kámo, mi. Jsi pásně. Ne, fakt, je to pravda. Uzdraví ho, tak možná, když je to moje poslední naděje, tak já teda jdu. Ale podepři mě ještě. Je to ještě daleko, já už nemůžu. Jsme tady. Zkuste se modlit. Modlit. Ježí bože, co mi zbývá. Kde stáří? Ježíš. Je ti líp? Já vidím. Ty vidíš? Já vidím. Mě přestalo všechno bolet. Já vidím. Ježíš. Manželi, to je úžasný. Jdeme domů. Jak jsi to dokázal? To je zázrak. Zvěst o zázračném místě se rychle rozšířila po celém kraji. Na místo začaly proudit davy poutníků, postavila se tu nejprve dřevěná kaplička, poté kostelík a nakonec velká bazilika s klášterem, kterou můžeme v Hejnicích vidět ještě dnes. Zázračná dřevěná soška je v kostele vystavena a davy poutníků k ní míří dodnes.